Je, dobrý den, my jsme rádi, že jste přijeli z pověření ministerstva nám tady na školu namontovat ten standard konektivity. Naše škola si zaslouží, aby tady ta počítačová síť byla moderní a jsme fakt rádi, že si na nás pan ministr vzpomněl. Děkujeme moc. To my zase rádi jezdíme na školy, jako je ta vaše, ta si to zaslouží. Tak snad, aby jsme se pustili do práce a tu síť zvelebili a udělali bezpečnější, pojďte. Tak se na to podíváme, my jsme odborníci, že? Co je tohle? No, to je Wi-Fi v kabinetech pro učitele. No, ale nesplňuje standard konektivity, tak snad. A prosím vás, tohle je co? To jsou Wi-Fi pro studenty, aby se mohli učit. Tak nesplňuje standard konektivity. A tohle je co? Ethernet data switch, to je hlavní spojovací prvek naší počítačové sítě. Bez toho by počítačová síť na škole nefungovala. Je mi líto, ale nesplňuje standard konektivity. Prosím vás, co je tohle? Notebook na hybridní a distanční výuku. Jak jako nemáte jak učit, tak jste snad škola a ne zábavní park. Víte co, já vám poradím. Jo, takže tady máte fixy, tabulku, můžete mazat tady tímhle, ano, a fakturu vám pak pošleme poštou. Děkuji, nashledanou. Tak my vám teda pěkně děkujeme, fakturu uhradíme včas. Těšilo nás. Was a turn.